Nazdar. Třeba. Tak, jsme tady zás a chtěli bychom tady trošku podusit našeho, jak bych to řekl, spolupachatele. Jmenuje se, Stan. Bude stačit. Pozdrav, Stane. Tak, Stan se dlouhou dobu zabývá degustací lihovin, převážně lihovin, které nejsou zapsané na listě alkoholu. Tudíž vlastně zkouší všechny různé metody a formy degustace, což většinou využívá třeba pečivo, jako třeba chleba, při degustaci lihovin, jako jsou jako třeba Iron, Okena, ale především se specializuje na degustaci lihovin Od VD to. přesně. Alpa. Tak, pane Stane, co byste nám řekl na tuto lihovinu? Ale jenom cmrněte si, schválně. Ochutnáme to? Až takhle. No, je to hodně dobře vynikající nápoj. A jako Léčivé účinky. léčivé účinky, jaký má, si myslím. Žaludek, zuby. Samozřejmě. Ale, milí diváci, v dnešním díle jsem si tak nějak uvědomil, že díl co díl náš jako sitcom s názvem Petelice ztrácí na účinnosti a šmrncu. Tudíž jsem se rozhodl tady s kolegy provést jeden takový kousek. Jak pít Alpu. Jak pít Alpu. Jestli přitom umřu, tak jsem vás měl rád. A držte mi palce, protože to bude stát za to, tak počkejte. To půjde, ne? Jo. Tak mi držte palce. Měl jsem vás rád. Tak. A občas to někteří neunesou. Je to tady. Už to z něj vítá. Tak načneme další rundu. No, program rundu. Já to jinak nevidím. A už to si mi dopadá špatně. Ano. Jinak časem se rozloučí. Takhle dopadají mladí alkoholici. Ven a spát. Tak se jdem rozloučit. Tak my se rozloučíme. Bohužel bez hlavního aktéra. Tak se mějte hezky a popíjejte Alpu.